Mergado. Získejte více ze svého e-shopu. Takže ahoj Ondrej, já tě vítám v našem Mergado studiu. Ahoj. A poprosila bych tě hned na začátek, kdyby si se nám představil, kdo jsi, co jsi, za jakou agenturu. Tak já se jmenuji Ondřej Panuška, jsem e-commerce expert v submarketingu, a tam se starám zejména teda o cenové srovnávače, výkonnostní kampaně pro e-shopy, ale i B2B zaměření, i další jiný, co se namane. A jinak jsem tam od roku 2015. Vysvětlil bys nám tak zkrátka, co vlastně jsou ty výkonnostné kampaně, co je ten marketing výkonnostní? Tak výkonnostní kampaně se dají asi, dá se na ně dívat z různých stran pohledu. Vždycky jde o cíle, o zásady, týdenní objednávky nebo kampaně, nebo co si přeje klient. Většinou, když se bavíme o výkonnostní kampani, tak je to za co nejméně peněz udělat co největší tržby, takže řešíme podíl nákladu na obratu nebo návratnost investic a tak dále. A je to o tom, kolik máš peněz, takže když jich je hodně, tak si můžeš hodně na začátku rozprostřít a pak si vybrat jenom ty třešničky. Když jich těch peněz málo, tak je to obtížnější, musí hledat prostě cestičky, kde ti to bude fungovat i s tím málem. A k své práci, jaké nástroje využíváš? Používáš například Mergado? Mergado používám, aplikace v něm, například Bidding Fox, nebo prostě různý ty hlídací aplikačky. A jinak Power BI, Excel samozřejmě, velký nástroj, hodně použitelný na cokoliv prakticky dneska. I když jde to tou cestou té provázanosti, takže rád bych postupně přešel do cloudových řešení. Uh-huh. Mergado používáš pre hociaké druhý e-shopu, alebo máš to osvedčené, že iba na nejaký určitý tovar? No, záleží podle sortimentu spíš. A záleží samozřejmě, jestli vůbec jako ten e-shop prodává produkty, které jsou v cenových srovnovačích, katalozích zařazený a tak dále. Jako spousta možností nebo aspektů, který to vlivňuje. A na čo najčastejšie třeba z toho Mergado používáš? Tak teďka určitě ten automatický bidding asi poslední rok, protože se nám to osvědčilo u e-shopu Hayashi například. A jinak zase záleží prostě, já mám teďka zrovna takové klienty, že se teprve připravím na sezonu, takže uvidíme, jestli vůbec budeme používat, nebo jestli k nám dají do zprávy cenové srovnávače, uvidíme. Jinak jedu teda spíš AdWords, S-Click, Facebook. A spravuješ aj e-shopy, které obchodují nielen na českom trhu? Ano, tak například Hayashi má svůj e-shop Fighters Incorporated USA, který jsme taky dělali tenhle ten rok, ale teďka je tam nějaká přestávka, předpokládám, že se k tomu vrátíme příští rok. A vlastně takovou žhavou témou posledních dní je určitě vianočná sezona a příprava na ňu. Tak je neskoro začať, alebo už jste začali? My už jsme začali s oslovováním klientům, co se bude dít na jejich straně, jestli se budou účastnit teďka před těmi Vánoci, jak je Black Friday a Cyber Monday a den dopravy zdarma a tak, takže teď děláme takový menší průzkum a samozřejmě klientů se ptám dopředu, co bude za akce, jakým způsobem to zohledníme před Vánoci, ale chtěl bych říct, že jenom teda ne Vánoce, ale i doba povánoční je velmi důležitá, protože se dobíhá prostě z toho obrovského výkonu předtím, trošku se změní chování uživatelů, takže je potřeba trošku po Vánocích to zase nějak přeformátovat, aby to odpovídalo tomu chování uživatelů. A v čem vnímáš ty změny, najmä tomu před tou vánočnou sezonou a po? No tak určitě před vánoční sezonou nebo před Vánocemi každý řeší nákupy dárků a tak. A po Vánocích se každý snaží utratit to, co dostal pod stromeček ve finanční formě. A samozřejmě slevové akce, které jakoby po sezóně prostě se rozjedou v slevy 50% a víc. Takže. Robíte nějaký prieskum na tu povianočnú sezonu, ako, do jaké míry treba zdávat ty zlavy, čo ľudí tiahne? No tak většinou vycházíme z dat z minulého roku a podle toho, co si přeje klient. Jako ne, já musím vždycky vycházet z toho, co si přeje klient, samozřejmě s ním můžu polemizovat o tom, že by bylo lepší to třeba investovat do něčeho jiného, ale on třeba potřebuje rozprodat zbytky na skladě, tak to tomu se nedá jako nějakým způsobem oponovat. A jsou třeba nějaké zásady, které se snažíš vždy před tou vianočnou sezónou na ně myslet alebo využít nějaké způsoby? Tak hlavně to jakoby nepromeškat, no. Nějaký timing prostě, aby
aby se, už letos jsme začali opravdu brzo, už vlastně na konci září s tím, s tou přípravou. A myslíš, že třeba z Mergado je dobře použitelné pro ty výkonnostné kampaně? No samozřejmě, no. Tak jako já Mergado používám hlavně proto, abych dosáhl vyšších tržeb za nižší náklady. Super, tak já bych to ukončila takovou poslednou otázkou, například, co je pro teba taká top úprava toho e-shopu, keď ho dostaneš do ruk prvýkrát, tak co jsou také kroky, na které myslíš za začátku? Tak určitě nejdřív přichází jakože seznámení se s tím e-shopem, jaký tam je UX, jestli funguje ten proces toho nákupu, pak analytika, co, jakože podívat se celkově na ten e-shop a zároveň teda zjistit, jestli vůbec měříme, otestovat si veškeré možnosti měření. A pak prostě musí proběhnout se na nějakou komunikace zase s klientem o tom, co, jaký má teda on ty představy. Ale pokud je jasno, tak prostě začíná, já tomu říkám, klikačka a copy-paste a všechno možné kolem toho v editoru nebo v tom systému, v kterého se to týká. Mm-hmm. Ale začínáme většinou od toho, co se nejvíc prodává z organiku, když s tím souhlasí klient a na tom to vlastně stavíme plus brand. Uh-huh. A využíváte například i možnost urobit Mergado audit, alebo máte na to nějaké svoje nástroje? Mergado audit je jedna z věcí, kterou používám velmi často, protože ono to někdy není ani o té kampani, ale to o analytice feedu, že často dostávám do ruky feedy potenciálních našich klientů a oni dostávají ode mě potom zprávu o tom, vlastně takový audit jakoby ode mě, který je většinou postavený na auditu z Mergada. Uh-huh. Super. Tak já děkujem za rozhovor. Doufám, že se ti ještě budou páčit další přednášky a budeš mít fajn den. Je to tady super. Mergado first. Mergado. Získejte více ze svého e-shopu.